nikoho, kdo mi tam ukáže. Jak jsem ukazuje. Hej, dobrý, pomalu, Snakesy. Oh. Whoa. To je dost, že jsi nás taky jednou vyvez! Že jsi udělal něco pro rodinu!
dělá kráva, ty. To je hovado. Red Bull vám dává křídla. Ty nějaký na policii, ne? Ty... Oh. Provodce, nákladáků, no? Policie. Policejní nákladáci. No, my to převážejí asi. Jakýho vězně? No, nákladáků. Co, kam ty jsi se viděl? Vlog the video. Okay,